já mám báječnou možnost vám tu radost ještě zvětšit. Prosím vás, nastavte levou ruku. Odložte jablko, Magdaleno, buďte tak laskavá. Nastavte levou ruku. A teď vám daruji vozidlo. Tedy ne já, samozřejmě Škodovka. Teď vám do rukou vklouzne 90 tisíc, stříbrný favorit. Prosím, teď. Ať žije nová královna krásy, 19.